Ještě jednou dobrý večer. Pokud máte písmo, pokud máte slovo Boží ve své ruce, tak můžete nalistovat minimálně do přísloví 31. kapitoly, ale my se tam dlouho neohřejeme. Bude to výchozí text pro další kázání v té naší, v té naší sérii praktického křesťanského života. Když se řekne přísloví 31. kapitola, tak všichni pravděpodobně nebo minimálně v křesťanských kruzích znají tuhle kapitolu jako kapitolu o zdatné ženě, manželce, která je cenější než drahokamy a která je pomocnicí a chloubou svého manžela. A 31. kapitola v sobě má také dva další převelice, převelice, převelice důležité verše. A to, co je velice zajímavé, je, že jsou přesně před tím, než 31. kapitola začne mluvit o, o zdatné ženě. Přísloví 30. pravní kapitola 8. a 9. verš. Boží slovo říká, otevři svá ústa za němého, za právo všech určených k záhubě. Otevři svá ústa, suď spravedlivě, pomoc získat právo chudému a nuznému. A tak to jsou ty dva verše, ze kterých budeme vycházet a tyto verše nám ukazují, že jednou z Bohem daných povinností králů bylo, protože tento text je adresován králům, nebo králi, aby hájili ty, kteří neměli vlastní hlas. Aby bránili ty, kteří se bránit sami nemohli, aby sjednali právo těm, kteří, kterým byla práva neprávem odňata. To byla role, to byl úkol, to byl bohem dané, bohem dané poslání králi. Ale to, co to neznamená, je, že měl být pouze jeden člověk z deseti milionů král, který měl usilovat o to, aby otevřel svá ústa za němého a který měl sjednat právo těm, kteří byli možná i neprávem určení k záhubě. Král to měl na starosti, ale král zajisté nemá být tím jediným, kdo otvírá svá ústa a kdo pomáhá získat právo chudému a nuznému, kdo si sám právo z jakéhokoliv důvodu sjednat nemůže. Když se zde píše o němích, těch, kteří jsou určení k záhubě, chudých, nuzných, tak to v sobě samozřejmě zahrnuje veliké množství lidí, že když, když přečteme tyto charakteristiky, tak každému z vás vyvstane na mysli možná určitá osoba, kterou, s kterou se setkáváte v Brně, když, když jdete kolem nádraží nebo, nebo skrze, skrze nějakou ulici. A ty lidé, o kterých přemýšlíme, jsou v nejrůznějších, těžkých, smutných, někdy i drastických situacích, a pokud se s nimi nesetkáváme na ulicích, tak. O nich slycháme z dokumentů, slycháme o nich z novin. Když čteme tyto dva verše ve světle dnešní doby, tak minimálně v mé mysli nelze nepřemýšlet o tom, že lidé, kteří potřebují tu největší obhajobu, největší ob ochranu a největší sjednání práva, protože, protože jsou těmi, kteří si nejméně dokáží pomoct, jsou miminka v lůně matky. Když přemýšlíte o všech nuzných, o všech těch, kteří jsou určení k záhubě, o všech těch, kteří si nemohou zjednat právo, kdo je na tom hůře než miminka v Luně své maminky? Protože oni jsou těmi nejvíce zranitelnými. Oni jsou těmi, kteří na konci dne skutečně nemají žádný hlas. A jsou těmi, kteří se v žádném případě nemůžou hájit, že? když jde žena na potrat nikdo nepíše e-mail nebo netelefonuje nebo se neptá Mimča, která je v tom říšku, co si o tom myslíš, jaký na to máš názor, souhlasí s tím, nesouhlasí s tím, přesně něco jiného. To luno matky, které pro ně mělo být nejbezpečnějším místem na planetě Zemi, se na mnoha místech stalo tím nejhorším bitevním polem, na kterým jich ročně přichází o život nespočetné zástupy. A toho dnešního večera, to, co já bych rád udělal, je otevřít ústa za němého. Rád bych otevřel ústa za práva všech určených, kteří jsou určeni k záhubě. Za práva dětí, které se jejich rodiče rozhodují zabít před tím, než se budou schopni obhájit sami. A ne proto, že bych si myslel, že jsem králem, ale protože si myslím, že je to Bohem danou povinností i na základě tohoto textu každého jednoho z nás, minimálně formou aplikace. A tak to téma dnešního kázání je ochrana nenarozeného života. Pokud si píšete poznámky a pokud si chcete zapamatovat, jak se dnešní kázání jmenovalo, tak ho můžeme nazvat ochrana nenarozeného života. A to první, co vás možná napadne, je, co má ochrana nenarozeného života společného s tématem praktického křesťanského života. Modlitba, čtení písma, chození rozboru, jak mě zbor potřebuje, vedení rodiny, role manželky. To si možná řekneme všichni, to chápu, to je mi jasné, praktický křesťanský život, tady jak mám jako křesťan žít. Ale ochrana nenarozeného života, jak to do toho zapadá, co to s tím má, co společného. Ale já jsem přesvědčen o tom, že to má s tím hodně co společného, protože i to je jedna z věcí, jak pán Ježíš chce, abychom žili. My někdy skutečně přemýšlíme o našem praktickém křesťanském životě jenom v tom, čti písmo, modli se, veď svoji rodinu, a buď zapojený ve službě Pánu Bohu v místní církvi, ale minimálně formou aplikace na základě toho textu, který je před námi v přísloví 31 8 až 9, my vidíme, že to jde dál, že, že naší křesťanskou povinností a naším křesťanským praktickým životem nebo v našem praktickém křesťanském životě jsou i další aspekty. Pán Ježíš řekl v Matoušovi 22. kapitole 39. verši, Matouš 22.39, miluj svého bližního jako sebe samého. A tak my se chceme ptát, co to prakticky znamená pro náš život, pokud hlava církve, pokud Pán Ježíš Kristus říká vám i mně, že máme milovat naše bližní, jako milujeme sami sebe, tak co to znamená v každodenním životě? Co to znamená vůči bratřím a sestrám ve schromážení? Co to znamená vůči mým sousedům? Co to znamená vůči mé známé, která zvažuje potrat? Která je mimochodem vaši bližní? A pokud ji máte milovat jako sebe samého, potom s ní musíte mluvit o těžkých věcech, pokud ona zvažuje, že půjde na potrat z jakéhokoliv důvodu. Protože potrat je vždycky špatným, plánovaný potrat. Plánovaný potrat je vždycky hříchem. Plánovaný potrat je vždycky vraždou. A pokud tu ženu milujete a vy jí máte milovat, protože je vaše blížní, potom s ní o tom potřebujete mluvit. Miminko, které je v jejím lůnu, ať už je staré jednu minutu, nebo jeden týden, nebo jeden měsíc, je vaším bližním a pokud ho máte milovat, potom musíte osilovat o jeho ochranu. To je to, co prakticky znamená milovat svého bližního, jako miluju sám sebe. O svoji ochranu se starám, připnu si pás v autě, a vemu si helmu, když jdu hrát hokej a cokoliv dalšího. A pokud miluju svého bližního, jako mám milovat sám sebe, tak se musím starat o ochranu těch, kteří se chránit sami nemohou. Ani křesťané nejsou výjimkou, protože i mezi námi křesťany může přijít čas toho, kdy budeme pokoušeni. Možná budeme procházet nějakou těžkou životní zkouškou a věci, které se zdály tak jasné v minulosti, se nám začnou zdát více šedivé a více rozmazané a ne tak jasné. A i někdy uprostřed našich těžkostí a uprostřed našich svízelností a uprostřed našich bojů a zápasů, kdy zjistíme tu radostnou novinu, že čekáme miminko, jenom proto, abychom za pár týdnů nebo měsíců zjistili tu méně radostnou novinu, že některý lékař si myslí, že miminko, které čekáme, je postižené, tak i mezi námi křesťany můžeme zápasit s myšlenkou toho, možná je v pořádku jít na potrat možná mi to pán Bůh odpustí, možná pán Bůh bude rozumět. Možná je nějaká výjimka. A i křesťané jsou našimi bližními a i je máme milovat. Pokud zápasí nebo prochází nějakým takovým letěžkým obdobím a zvažují tyto věci. A potřebujeme je prakticky Pozbudit, potřebujeme jim pomoci, potřebujeme je správně vést a to jsou všechno velice praktické věci vašeho praktického křesťanského života. Vy potřebujete být připraveni na to, co máte v dané situaci udělat. Vy potřebujete být připraveni na to, jak s nimi hovořit, o čem s nimi hovořit, jak je, jak je vést písmu tam, kam je potřebujete vést, jak je, jak je pozbudit správně a biblicky, jak jim být oporou, velice praktické. A nejenom, že je to velice praktické, je to také velice důležité, protože tyto věci jsou doslova a dopísmené otázkou života a smrti bez jakéhokoliv přehánění. Není to tak? Protože pokud někdo zvažuje, že půjde na potrat z jakéhokoliv důvodu a vy mu to odsouhlasíte nebo ho v tom pozbudíte, nebo jenom budete mlčet, protože nevíte, co máte říct a, a je to přece jejich tělo, a je to jejich volba a je to na nich a kdo jste vy, abyste je soudil? Potom ty věci jsou otázkou života a smrti, ne, ne, ne vaší, ale, ale zajisté toho miminka, o kterém se mluví a s kterým se nikdo nebaví. A vy i já potřebujeme být připraveni, potřebujeme vědět, co k těmto věcem říká Pán Bůh. A nejenom to, my nemusíme pasivně čekat, jestli někdo za námi přijde a řekne, hele, jsem v těžké situaci, čekám miminko, zvažuju, že půjdu na potrat. My nemusíme jenom pasivně čekat, my můžeme být také aktivními, v tom, že jsme aktivně hlasem pro ty, kteří se bránit nemohou, protože to je přesně to, k čemu nás přísloví 31. kapitola 8. až 9. verš vybízí. A i v tom být aktivním hlasem pro ty, kteří se bránit sami nemohou, je mnoho praktických věcí, které můžete ve svém křesťanském životě udělat už dnes. A mým záměrem toho dnešního večera není v žádném případě zostudit, lidi, kteří měli podíl na potratě. A mým záměrem není je, je, je zostudit, mým záměrem není ani je odsoudit, to je té boží zodpovědností. Mým záměrem dnes večer je přinést naději skrze, skrze to vyučování, skrze to slovo, skrze to kázání, které je před námi. Naději, že i když se jedná O ohromné překročení Božího zákona. A každý plánovaný potrat je velikým překročením Božího zákona. Každý plánovaný potrat a každý člověk, který na něm má podíl, má podíl na něčem, co je Pánu Bohu nelibé, co se Pánu Bohu nelíbí a co je odporným hříchem. A co není ničím jiným než vraždou malých dětí, které se ani nemohou bránit. Ale mým záměrem není ukazovat prsty nebo prstem na někoho, kdo, kdo prošel potratem, ale, ale pomoci vám i, i takovému člověku rozumět tomu, co se děje a dát jim naději. Dát jim naději v tom, že i když možná někdy v minulosti v životě se k něčemu takovému rozhodli a něčím takovým prošli, tak se nejedná o neodpustitelný hřích. Protože těm, kteří v pokoře a se zlomeným srdcem přichází k Pánu Bohu. A těm, kteří souhlasí s Pánem Bohem v této věci, že porušili jeho zákona, že zřešili proti Němu, proti svatému Bohu. A těm, kteří prosí o odpuštění, Pán Bůh odpouští. A tak všichni ti, kteří prošli tím, že šli na plánovaný potrat, na plánovanou interrupci, těm, kteří vědomě zabili dítě, které byly v jejich chluně. Pokud je Pán Bůh usvědčí ze jejich hříchu a pokud oni budou činit pokání, Pán Bůh odpouští. Pán Bůh zvedá tu tíži, která leží na jejich svědomí a oni se nemusí do konce života užírat tím, že, že jsou hříšníky, ale jejich vztah ze stvořitelem může být napraven. Pán Ježíš řekl Vianovi v Janovi 6. kapitole 37. verši, každý, koho mi otec dává, přijde ke mně a toho, kdo ke mně přichází, jistě nevyženu ven. Pán Ježíš nevyhání ven prostitutky, pán Ježíš nevyhání ven opelce, pán Ježíš nevyhání od sebe homosexuály, pán Ježíš od sebe nevyhání lidi, kteří jsou modláři, nevyhání od sebe vrahy, lháře, lidi, kteří jsou pyšnými, lidi, kteří se obžírají. Pán Ježíš je přítel hříšných. Ne, že svaluje, jejich hříchy, ale, ale jejich přítelem a volá je k pokání. A každý hříšník, který přichází a prosí o odpuštění, tomu pán Bůh odpouští. A mým záměrem druhým nebo třetím dnešního večera je pozbudit také vás, následovníky Pána Ježíše Krista, ať už jste těmi nejmladšími mezi námi, nebo, nebo vy, kteří jste starší, abyste ve světě, ve kterém jsou lidé masírováni tou interrupční a, a potratovou propagandou, ve světě, ve kterém jsou lidé denně bombardováni tou lidskou zvrácenou moudrostí. Aby vy jste měli biblický světonázor. Aby vy rozuměli věcem tak, jak jim rozumí Bůh. Aby jste chápali věci tak, jak je chápe Bůh. abyste viděli věci tak, jak je vidí Bůh. Aby jste o věcech mluvili tak, jak by o nich mluvil Bůh. Abyste měli biblické boží myšlení abyste mohli biblicky, správně, moudře, zbožně poradit lidem, kteří, kteří budou mít otázky, kteří budou procházet těžkostmi, abyste je mohli vést správným směrem. A, a tohle to nejsou věci, nebo toto už jsou raději věci, které jsou velice aktuální, a které jsou velice důležité a které jsou velice praktické a vy musíte být připraveni. A možná i v našich řadách, tak jak tady sedíme dnešního večera, Máme mezi sebou někoho, kdo možná má známou, kdo možná má kamarádku, která buď zvažovala, že půjde na potrat z nejrůznějších důvodů, nebo na něj skutečně šla. A možná i někdo mezi námi má zkušenost s lidmi z křesťanských kruhů, kteří, jak už jsem zmínil před malou chvíli, v minulosti měli velice jasný pohled. Velice jasný biblický pohled na tyto věci, ale protože jim doktoři řekli, že možná právě jejich miminko bude postižené, tak zvažovali potrat. I přesto, že věděli, že je to hřích, i přesto, že věděli jasně, co říká Boží slovo, ale, ale cítili se, že, že nezvládnou mít postižené dítě, že nezvládnou se o něj starat. A měli takový strach, že raději začali zvažovat cestu světa, než aby přemýšleli o cestě Boží. Měli takový strach a v tom strachu najednou začali přemýšlet více o tom, co oni sami nezvládnou z vlastní síly, než co Bůh z jeho síly zvládne skrze ně. A tak ta první otázka, kterou si věřím musíme položit dnešního večera je, kdo je stvořitelem a tedy také vlastníkem, který rozhoduje o lidském životě. Pokud máte kolo, pokud jste si koupili kolo, vydělali jste si na kolo, vyrobili jste si kolo, potom jste jeho majitelem a jste těmi, kdo rozhodnou, co se s tím kolem stane. Není to tak? Jestli ho chcete hodit do jezera, hoďte ho do jezera. Jestli ho chcete spálit, spálte ho, jestli na něm chcete jezdit, jezdíte na něm. Pokud jste si koupili dřevo za těžce vydělané peníze a postavili jste si z něj plot, a chcete ho natřít na růžovo, natřete ho na růžovo, jestli ho chcete zničit, spálit, zakopat, vykopat, odhodit, a postavit ho hlavou vzhůru. Udělejte si s ním, co chcete. Je to váš plot, vy jste si ho zaplatili. Komu patří Miminko? Kdo je jeho stvořitelem? Kdo je ten, kdo ho utkal? Kdo je ten, kdo ho udělal? Kdo je jeho vlastníkem? A kdo je tím jediným, kdo může rozhodnout o tom, co s ním bude? Matka? Lékař? Politik? Ta odpověď, kterou dává písmo, ta jediná správná odpověď, ta jediná pravdivá odpověď, je, že je to Bůh, že je to hospodin, protože On jediný je stvořitelem nebe a země. A vy určitě víte, že Bůh stvořil naše první prarodiče, Arama a Evu. My čteme v Genesis 1. kapitole 27. verši. Bůh stvořil člověka ke svému obrazu. Stvořil ho k obrazu svému, stvořil je muže a ženu. A tak boží slovo, které je svědectvím samotného Boha, je velice jasné. Bůh říká hned na začátku svého slova, já jsem ten, který stvořil člověka. Adama z prachu země, Evu, z masa, které Bůh vzal z Adamova boku, zhruba před 6 tisíci lety. A Bůh nám velice jasně říká, že člověk není výsledkem evoluce, že člověk nemá stejnou hodnotu jako zvířata, a že člověk není více vyvinutou formou života, ale že člověk je stvořen Bohem k božímu obrazu. A víte, na té straně evoluce by se dalo rozumět tomu, že někdo přijde a řekne: Hele, jsem těhotný, zrovna se mi to nehodí. Zrovna jsem ještě na vysoké škole. Zrovna mám dobrou kariéru. Zrovna tady to a zrovna tamhle to. Všichni jsme se zde vzali náhodou. Všichni jsme se zde vzali, ne vzali nehodou. Člověk není ničím jiným než jenom, než jenom nějakým materiálním výplodem tohohle vesmíru. Jednou zemřeme a všichni skončíme. Pes, opice, dinosaur, člověk, jsme všichni na jedné lodi, všichni máme stejnou hodnotu. Dneska se mi zrovna nehodí být těhotný, zajdu na kliniku, za pár minut bude všechno pořešené. Není co řešit a skutečně není co řešit. Pokud jsme zde náhodou a jsme pouze produkty a výsledky, Nějaké bezmyšlenkovité evoluce, a váš život nemá větší hodnotu než, než, než šutr, nebo než, než strom, nebo než prase, nebo než morče, potom je zřejmé, proč lidi nemají daleko k potratům, ale skutečnost a pravda, ať už si lidé věří nebo nevěří, je. Že my jsme stvořeni Bohem, jsme stvořeni k božímu obrazu a, a lidský život má jinou hodnotu, ne kvůli tomu, že je výše, výše vyvinutý, ale protože Bůh stvořil člověka ke svému obrazu. A Bůh je také tím, kdo tvoří nový lidský život v lůně ženy. Věděli jste to? Je to Bůh, který tvoří ten nový lidský život v lůně ženy. A jenom namátkou několik pasáží z písma. Žálm 127. třetí verš. Žálm 127.3. Hle, synové jsou dědictví od hospodina. Je to hospodin, který dává syny jako dědictví jeho, jejich rodičům. Žálm 139.13. verš. Vždyť ty jsi Bože, utvořil mé lerví. Utkal si mě v lůně mé matky. Kdo je ten, kdo ho utkal? Kdo je ten, kdo ho upředl? Kdo je ten, kdo ho dává dohromady? Hospodin. Ano, je tam ženská část, je tam mužská část, ale je to Bůh, který ty věci naprogramoval, je to Bůh, který má věci ve svých rukou, je to Bůh, který řídí všechny tyhle ty procesy a proto písmo správně říká, že je to Bůh, který utkal nového člověka v luně jeho matky. Genesis 16. kapitola 2. verš Sáraj řekla Abrahamovi, hle, hospodin mi zabránil rodit. V Genesis 25. kapitole 21. verši Izák naléhavě prosil hospodina za svou ženu, protože byla neplodná. A hospodin se dal pohnout jeho prozbami a jeho žena Rebeka otěhotnila. Ten, kdo má lidský život ve své ruce, ten, kdo je tím, kdo, kdo, ho, kdo ho tvoří, kdo ho vytváří, kdo ho konstruuje, není nikdo jiný než hospodin. Proč? Protože hospodin je dárcem života, protože hospodin je stvořitelem života. On je stvořitelem, on je vlastníkem a on je také tím jediným, kdo může rozhodnout o lidském životě. A tady je, co to znamená pro každého člověka. Bůh je tím jediným, kdo má právo rozhodovat, co se s lidským životem stane. Před narozením, po narození, v lůně matky, a nebo když je vám 90 a jste někde v nemocnici a někdo začne přemýšlet o eutanázii. Člověk ani lékař nejsou Bohem. Nemají právo na to z jakéhokoliv důvodu, když se bude zdát sebecnostnější přece to dítě je postižené a přece tomu dítěti by se špatně dařilo na této zemi, tak my mu ulehčíme. Já rozumím tomu, že ten člověk, ta maminka, ty rodiče hlavně ulehčí sobě, Nebudeme se muset starat, nebudeme ho muset vozit na rehabilitaci, nebudeme muset chodit na operace, nebudeme muset stávat, nebudeme ho muset vozit, nebudeme ho muset krmit, nebudeme mu muset utírat tam, kde je potřeba utírat, po každé potřebě, několikrát denně. Je to pouze Bůh, kdo je pánem života a smrti. A proto je to pouze On, kdo má právo na to vzít život. A Pán Bůh nepotřebuje lékaře k tomu, aby vzal život. Pán Bůh je dostatečně mocným na to, aby, když uzná za vhodné, aby vzal život dítěti nebo aby ho vzal dospělému z jakéhokoliv důvodu, který je v jeho dokonale svaté, čisté moudrosti vhodný. A protože Bůh je tím jediným, kdo tvoří život a bere život, a tím jediným, kdo má právo život dát a život vzít, proto Pán Bůh přikázal v Exodu 20. kapitole 13. verši, co? nebudeš vraždit. To je proč pán Bůh řekl v Genesis 9. kapitole 6. verši, ještě předtím, než ustanovil svůj zákon, ze kterého jsme právě četli Noemovi, kdo prolévá krev člověka, jiným člověkem bude prolita jeho krev. Pokud jdeš a svévolně zabiješ jiného člověka, já Bůh použijí jiného člověka na téhle zemi jako nástroj své soucovské moci k tomu, aby zabil tebe. Život za život. Ale je to Pán Bůh, který rozhoduje, komu ten život bude vzat. Vždyť k obrazu božímu učinil Bůh člověka. To je ten důvod, proč Bůh bude vyžarovat život za život. Člověk nemá zabíjet. Ale v sedmém verši Bůh říká Noemovi, vy se ploďte a množte, hemžete se na zemi a rozmnožte se na ní, že? A to je to nejhorší, co člověk může v dnešní době udělat. Plodit se a množit se, hemžit se na Zemi a roznožit se na ní. Proč? Protože Matka Země to nezvládne. Protože na naší Matce Zemi není dostatek zdrojů, protože vznikne globální oteplování. Že? Lidé jsou paraziti, které žijí na planetě a to nejlepší, co by bylo pro planetu, je, aby jsme, jsme vyhubili aspoň polovinu listů proto, aby se planetě dařilo dobře. Pán Bůh říká, nezabiješ, hemžete se, ploďte se, množte se, naplňte zemi. A člověk ve své říšnosti ve spouře Pánu Bohu říká, zabíjej, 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 neměj děti a když náhodou děti máš a zjistíš, ještě od nej, tak běž a zabije, protože je zde něco důležitějšího, než člověka, to je planeta. Naprosto zvrácené, naprosto převrácené. Kdo je stvořitelem? Kdo je vlastníkem a kdo je tím jediným, kdo může rozhodnout o lidském životě, nikdo jiný než trojjediný Bůh v Bible? Ta druhá otázka, která z toho vyplývá, je, kdy začíná život. Kdy začíná život? Protože možná bychom ho mohli ukončit ještě předtím, než začne. Pán Bůh bude mít právo na život od toho, kdy je člověk člověkem, ale možná, možná i nějaké období. Před kterým člověk ještě člověkem není, a kdy, kdy život ještě není životem, a, a možná to ještě do 8. týdne můžeme stihnout a udělat, aniž bychom byli bezříšními, aniž bychom museli mít zatížené svědomí tím, že jsme zabili lidskou bytost. Kdy je nová lidská bytost lidskou bytostí? Kdy má právo na život? Kdy má lidská práva? Kdy je člověk člověkem? Je to v momentě, kdy Miminku začne tlout srdce? Je tam v lůně? Není člověkem, není člověkem, není člověkem? A poprvé mu začne, poprvé je tam nějaký impuls srdeční? Jo! To je ten moment, kdy je, kdy je člověkem. V některých zemích můžete jít na potrat ještě pět minut před porodem, v devátém měsíci legálně. Pět minut před porodem ještě člověkem nejste, nemáte práva, vteřinu po porodu už jste. Když matka v některých zemích jede na potrat a dojede na kliniku, a v ní roztrhají děťátko, které tam je, proto aby ho mohli vysát malou trubičkou. Tak je to v pohodě, je to oslavované, můžete to dát na Facebook a radovat se z toho a ostatní přátelé vám můžou dát like za to, jak jste, jak jste pořešila svoje těhotenství. Ale když vás na té stejné cestě do porodnice srazí opilý řidič, tak v těch stejných státech toho řidiče zavřou za dvou vraždu, protože zabil vás samým miminko, které ve vás je. Ta lidská moudrost. Ta lidská pošetilost. Kdy začíná život? Vteřinu po porodu, ale tři minuty, nebo tři týdny, nebo tři měsíce před porodem ještě ne? Začíná život, když je člověk samostatný a nezávislý na matce? To dává smysl, že? V tom případě bychom možná mohli jít a zabít tříměsíční miminko, protože na něj se pořád stahuje, že je závislé na mace. Bylo závislé na mace, když bylo vevnitř a bylo je závislé na mace, když je venku. Co nám brání v tom, abychom ho zabili, pokud život začíná, až když nejste závislými na své mace? My nemůžeme měřit začátek života tím, jestli je někdo na někom závislým. Protože kdybyste tuhle logiku chtěli uplatnit například u vašeho manžela, který sedí dnešního večera vedle vás a je dokonale zdravým, a zítra bude mít autonehodu, dojde k poranění mozku a od zítřka bude ležákem, který nedokáže mluvit, který nedokáže vnímat, kterého budete po života muset krmit a umývat a vozit, a on na vás bude stoprocentně závislý se vším? Můžeme na něj uplatnit stejnou logiku? Už to není život. Můžeme ho zabít. Stejně jako můžeme zabít miminko, které je závislé na někom? Kdo má autoritu určit tyto věci? A opět ta odpověď je stejná. Ten jediný, kdo má autoritu odpovědět na tyto otázky, je Bůh, protože on je stvořitelem. A Bůh nám jasně ve svém slově říká, a Bůh nám skrze biologii také jasně ukazuje, že jediný možný moment toho, kdy začíná život, je početí. Když dojde ke spojení vajíčka se spermí a začne k množení buňky. Člověk je člověkem od početí a od početí má také Bohem daná lidská práva. A Bohem, danou, Bohem dané právo na ochranu jeho života. A my už jsme četli z toho Žalmu 139. a 13. verše, vždyť ty utvořil mé lerví, utkal si mě v lůně mé matky. A Žalmista se neodkazuje na nějaký moment, když život začal být životem, protože je to implicitně myšleno od samého početí. Boží slovo používá stejné slovo v řečtině pro označení člověka, který se nachází uvnitř Matčina Luna a stejné řecké slovo pro dítě, které se nachází vně Matčina Luna. Kdybyste šli do Lukáše, první kapitole 41. verše, tak tam se píše o Janu křtiteli. I stalo se, že jakmile Alžbeta uslyšela Marii, která za ní přišla a uslyšela Marín pozdrav, poskočilo dítě v jejím lůně a Alžbeta byla naplněná duchem svatým. Marie přišla za Alžbětou, pozdravila ji, a Jan Kristal poskočil v Alžbetině Luně, ale to slovo, které Bůh skrze Lukáše používá pro označení toho, co je v Alžbetině Luně, je dítě. A je to to stejné slovo, které je například použito ohledně Pána Ježíše v Lukášovi 2. kapitole 16. verši. To znamená stejný autor Bůh a stejný lidský autor Lukáš, který je mimochodem doktorem. Pro Ježíše po jeho narození. Lukáš 2.16, pospíšili si tam a nalezli Marii i Josefa a děťátko, které je, leželo v jeslích. A to slovo pro dítě v obou těchto těstech je brefos. Dítě je pořád dítě, ať už je v lůně, nebo mimo něj. A, a přátelé, toto nejsou těžko pochopitelné věci. Není to tak? Kdybyste viděli uh, snímek, nebo ultrazvuk, nebo možná jste někdy viděli takový plastový model 8. 9. týdenního... Miminka, ruce, nohy, krk, hlava, všechny tyhle věci, tak byste věděli, že je to dítě. A je jedno, jestli je uvnitř nebo je venku. Tohle to nejsou těžko pochopitelné věci. To nejsou těžko pochopitelné věci ani pro ty nejmenší z vás. Jenom jsou pro hříšné lidi, kteří chtějí být svým vlastním pánem, těžko stravitelné. Není to tak? Není to o tom, že by někdo musel bádat nad tím, co to tam vevnitř je? Je to člověk? Není to člověk? Ha! Kdy začíná život? Jenom je to těžko stravitelné, protože se to hříšnému člověku nehodí do krámu, nehodí se mu to rokaret a člověk si chce dělat věci po svém. A to i za cenu toho, že zabije nevinný lidský život. O Samsonovi. Pamatujete na Samsona? Tenhle ten borec s dlouhýma vlasama, silák. Se píše v Soudcům 13. kapitole 7. verši, nebo o jeho matce, hle, ty budeš těhotná a porodíš syna. Teď nebudeš pít víno ani pivo a nebudeš jíst žádnou nečistotu, protože ten chlapec bude boží nazír od samého těhotenství až do dne své smrti. A opět to těhotenství, které je zde v Češtině popsáno jako těhotenství, v té hebrejštině znamená těhotenství, znamená lůno matky, od doby, co je v děloze, a ta otázka, která je s tím spřetá, je, kdy začíná těhotenství. Od kdy je žena těhotná? Od kdy je dítě v lůně své matky? Od početí. Od momentu, kdy, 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 se mužská část spojí s ženskou částí a, a, začne, a teď já neznám ten odborný název, k té multiplikaci buňky, rozmnožování té buňky, množení té buňky, z jedné jsou dvě, pak jsou čtyři, pak jejich osm, pak jejich šestnáct. A přesně to stejné vidíme v biologii. Není to tak? z biologického hlediska jedinou možností začátku života, lidského života, početí. A víte, co je zvláštní? Kdyby našli na Marsu oplozené vajíčko, které je oplozené jednu hodinu, možná jednu minutu, co by řekli věci? že našli na Marsu, Že našli život. Jak by definovali život? Že tam že tam dochází k té multiplikaci, že ta, že ta buňka se množí. Život. A ty stejné vědci se podívají na lůno matky a řeknou, ha, oh, jenom chuchvalec nějaký buničiny, Tam má se životem nic společného. Je to ten moment početí, kdy vzniká nový život. Je to tento moment, při kterém vzniká vlastní DNA, ve kterém bude vznikat vlastní krev, skrze který budou vznikat vlastní otisky prstu. A když mluvíme o interrupcích, když mluvíme o plánovaných potratech, tak skutečnost je taková, že v naprosté, v naprosté, v naprosté, v naprosté většině případů je plánovaný potrat plánované zabití miminka pouze jakýmsi bizarním pokusem o antikoncepci. Pokusem o to, žít si život, jak sám člověk chce. Pokusem o to, být promiskuitní a když teda dojde k tomu těhotenství, tak se s tím nějak vypořádat. Je to pokus o to, být intimně aktivním a zároveň nené z důsledky svých rozhodnutí. Sex ano, ale nový život, který z toho vznikne už ne. A v dnešní době se často říká, minimálně v anglicky mluvících zemích. Možná jste to slyšeli, pokud chodíte na YouTube, pokud sledujete zprávy i ze zahraničí. Moje tělo, moje volba. Není to tak? Kdo si ty, aby si mi říkal, co já můžu dělat se svým tělem? Kdo je ten plešatý kazatel, který říká nám, ženám, co my můžeme a co my nesmíme? Muži by v této otázce měli zavřít ústa, sednout si do rohu a poslouchat nás, ženy. Protože muži nemají dělohy. Protože muži těmto věcem nerozumí. Ale já zde nestojím na místě nějakého muže, já zde stojím na místě Božím. A pán Bůh ve svém slově promluvá velice jasně. A když přijde na ten slogan moje tělo, moje volba, tak to má jenom jeden malý problém a ten je, že miminko není tělem té ženy. Žena nemá čtyři ruce, žena nemá čtyři nohy, žena nemá dvě hlavy, žena nemá dvě srdce. Miminko má svoji vlastní DNA, Bohem danou, Miminko má svoji vlastní krevní skupinu, Bohem danou. Miminko má své ruce, své prsty, svá ústa, své oči, své srdce, své plíce, své ledviny. Všechny Bohem dané. Žena má samozřejmě volbu. My, my, ženám nechceme ubírat volby. A jedna z voleb, kterou ženu má, žena má je, jestli bude v intimním styku s mužem nebo nebude. To je vaše volba. A to je také, kde vaše volba ženy končí. O novém, vzniklém životě a jeho usmrcení už nemáte právo rozhodovat. Vy máte volbu na to, jestli se s někým vyspíte. Ale už není vaší volbou, jestli ten nově bohem daný život zabijete nebo ne. A na to nemá právo ani váš lékař. A na to nemá právo ani nějaký politik. Moje tělo, moje volba je jenom bezbožné, zvrácené, brutální přání. Hříšná touha, ne právo ženy. A možná v tenhle ten moment někdo okamžitě namítne, co incest, co děti počaté z incestu a co děti počaté nedobrovolně a násilně. To je vždycky vděčný argument mnoha těch, kteří obhajují zabití dětí. A častokrát to uslyšíte možná i na vaší střední škole, možná i na vaší vysoké škole, jako první argument, kdy se začne mluvit o potratech. Ale co incest? Ale co, co nedobrovolné a násilné početí? A já chci zdůraznit jednu věc. Incest nebo násilná intimnost, tože je někdo přinucen k intimnosti, je hříchem proti svatému Bohu, je to hřích proti druhému člověku. A člověk, který se něčeho takového dopustil, si zaslouží boží spravedlivý soud. A pokud takový člověk nebude činit pokání, a pokud se neodvrátí a neobrátí k Pánu Bohu a nebude prosit o odpuštění, tak Pán Bůh bude spravedlivě soudit. A ten člověk si spravedlivě zaslouží věčnost v pekle. Protože toto jsou naprosto nechutné a zvrácené věci. Ale dávejte dobrý pozor, v takovéto těžké a nesmírně náročné situaci nikdy neplatí, že hřích se má řešit dalším hříchem. A že k hříchu k jednoho člověka můžeme přidat hřích zabití dítěte. A i v těchto těch extrémních a naprosto výjimečných případech platí, že i když si fyzický otec daného dítěte zaslouží tvrdý trest, tak ale dítě, které bylo počato, si nezasouží trest ještě horší a ještě tvrdší, než by se měl dostat jeho hoci. Není to tak? Ano, jsou těžké situace, ale jsou i jiná řešení. A jsou řešení, která nevyžadují zabití člověka. A jedním z řešením je například adopce. Že vy, vy, nemusíte jít na potrat. Vy můžete z boží milosti a boží síle to mimčero donosit a pokud ho nechcete, tak ho můžete někomu, kdo si ho rád veme, a kdo ho rád rotuje, kdo se o něj rád bude starat. To dítě nemusí platit za hříchy svého otce. A nemusí dostat ještě tvrdší trest než jeho otec. A samozřejmě to bude vyžadovat hodně sebezapření ze strany matky, a bude to vyžadovat hodně síly od Pána Boha nosit ve svém lůně devět měsíců dítě, které bylo počato násilně. Ale kromě toho, že je to správné a kromě toho, že je to zbožné a kromě toho, že je to dobré řešení, je to také řešení, které pro ženu bude mít na konci daleko menší psychologický dopad. Ale jestli často říkají, že ona, ona, prošla těžkostmi a prošla incestem a prošla nějakým nedobrovolnou, nějakou nedobrovolnou intimností, která způsobila to, že je těhotná, a to nejlepší řešení pro ní je, když půjde a nechá, nechá to dítě zabít a nechá si ho vzít. Ale já vám garantuji, že když přidáváte k hřích, hříchu a když přidáte k jednomu násilnému činu, nyní druhý násilný čin té samotné ženy, tak se jejímu svědomí neu, neuleví, ale ještě přitíží. A její duchovno, její duše na tom bude ještě hůře, než na tom byla po tom násilném činu. Protože nyní ona se stává násilnicí a protože nyní ona se stává vrahem svého dítěte. Co když lékař doporučí potrat kvůli tomu, že si myslí, že je dítě postižené? To by možná bylo obhajitelné, ne? Ale není to matka, není to otec, není to lékař, kterým náleží rozhodovat o tom, které miminko nechat čít a které nechat zabít. Není to tak? Pán Bůh nikde ve svém slovu nedal tuhletu roli a tuhletu zodpovědnost a tohleto právo lidem maminko, tatínku, pane lékaři, pokud uznáte za vhodné, že tenhle ten postižený člověk by se raději neměl narodit, prosím. A i když se lékaři často trefí v tom, že se podle jejich odhadu narodí zdravé nebo naopak nemocné, postižené děťátko, tak skutečnost je, že se také častokrát velice mílí. Není to tak? Kolikrát už se stalo, že Lékaři řekli, narodí se vám zdravé dítě a lidem se narodilo nemocné dítě. Kolikrát už lékaři varovali rodiče a říkali, hele, na tomhle testu a námhle na tom testu a tady na těch testech nám vyšlo, že vaše dítě bude mít tento syndrom a tamhle ten syndrom a, a bude mít tuhle tu vrozenou varu a tamhle tu vrozenou vladu a narodí se takové a narodí se makové a, a měli byste jít na potrat, protože to je to nejlepší, tím nejvíce pomůžete tomu dítěti. A rodiče, ať už věřící nebo nevěřící, řekli ne. A světe divce, narodilo se jim zdravé dítě? Proč? Protože lékaři nejsou vševědoucí. Protože testy nejsou stoprocentně spolehlivé. A někdy, když se lékaři trefí a vidí věci správně, tak je zde někdo, kdo je vyšší než testy. A je zde někdo, kdo dokáže způsobit zázrak v lůně matky a uzdravit dítě již v lůně matky, pokud je to jeho svrchovaná vůle. Ale důležité není, jestli se lékaři trefí nebo se netrefí. Důležité není, jestli se dítě narodí zdravé nebo postižené. To, co je důležité, je, že každý člověk je stvořen k božímu obrazu a je to Bůh, kterému patří jeho život. A je to Bůh, který rozhoduje o tom, jestli má žít nebo má zemřít. A je to Bůh, který je uprostřed světa pokřiveného hříchem, jehož důsledkem jsou nemoci a jehož důsledkem jsou poruchy a jehož důsledkem jsou postižení, vládne a oslavuje se i skrze utrpení. Exodus, čtvrtá kapitola, jedenáctý verš. Hospodin mu však řekl, míněno Mojžíšovi, kdo dal člověku ústa, či kdo učiní němého nebo hluchého, vidícího nebo slepého, zdali ne já, hospodin. Je to pán Bůh, který dává, že lidé vidí nebo jsou slepými i od narození. Je to Pán Bůh, který má ve své ruce, jestli se narodí dítě zdravé, nebo se narodí dítě postižené. V Janovi v 9. kapitole 2. až 3. verši se učedníci ptají Pána Ježíše po tom, co vidí na ulici slepého od narození. Učiteli, rabí Ježíši, kdo zřešil, že se narodil slepý, zřešil on, nebo zřešili jeho rodiče. Kdo se provinil, že se toto, toto dítě, tento mladý muž, a možná už i starší muž, narodil slepý a posledních 20 let svého života od narození strávil v temnotě. A Ježíšová odpověď je, nezřešil ani on, nezřešili ani jeho rodiče. To, že je slepý, není důsledkem hříchu. Ale mají se na něm zjevit boží skutky. Pán Bůh dopustil, pán Bůh dovolil, pán Bůh dal volný průchod tomu, aby, se tento člověk narodil slepý. Proč? Proto, aby po 20 letech jeho života byl Bůh oslaven, když ho Ježíš uzdraví a vrátí mu zrak. Je to Pán Bůh, který si používá všechny věci k dobrému u těch, kteří ho milují. Římanům 8.28 víme, že těm, kteří milují Boha, které věci, všechny věci napomáhají k dobrému. Věci spolupůsobí k dobrému těm, kdo jsou povoláni podle jeho předsevzetí a to všechno v sobě zahrnuje, i to, když se vám narodí postižené miminko. Bude to těžké? Bude. Bude to náročné? Bude. A změní se vám život? Pravděpodobně ano. Ale je to v božích rukou a pán Bůh vládne a pán Bůh zaslibuje, že všechny věci napomáhají k dobrému. A možná vám to napomůže k dobrému, abyste byli víc jako pán Ježíš, že milujete ty, kteří jsou nemilování hodní. Že budete více trpělivými, že budete více sebeobětujícími se. Že vám to pomůže v tom, abyste méně mysleli na sebe, ale více jste mysleli na někoho jiného, protože to je přesně, jaký je Pán Ježíš. Jemu nešlo jeho vlastní zájem, jemu nešlo jeho vlastní dobro. Jemu šlo o to, aby sloužil ostatním. A ta dobrá zpráva je, že i uprostřed těžkosti a u těch věcí, které nám se nemusí líbit, Pán Bůh zaslibuje v 1. Korinským 10.13, že nás nezachvátilo jiné pokušení, nezachvátila nás jiná těžkost, jiná zkouška. Věrný je však Bůh, který vás nenechá zkusit více, než snesete, ale se zkouškou dá i východisko, abyste ji mohli snést. Ano, lidé si myslí, já nezvládnu, když budu mít postižené dítě a to nejlepší, co mohu udělat, možná jako křesťan je, abych, abych, abych ho šel zabít, abych ho šel popra potratit, nebo jakýkoliv jiný libý název té vraždě chceme dát umělé přerušení těhotenství. Hm. A za jak dlouho plánujete v tom těhotenství pokračovat s tímhletím konkrétním miminkem? Protože já vám garantuju, že z pohledu toho miminka to není přerušení, ale ukončení. My, my někdy dáváme věcem hezké názvy. Když zabít miminko? ne jdu jenom přerušit své těhotenství na dobu neurčitou. Ale za tři týdny zase budeme pokračovat. A pán Bůh slibuje, že i uprostřed těžkostí, i uprostřed nesnází, On bude naší silou. My nemusíme hřešit, my nemusíme zabíjet, my se jenom potřebujeme spolehnout na něj. Víte, když se porozlednete kolem, tak uvidíte mnoho příkladů Boží milosti. My máme známou, která procházela onkologickou léčbou, těžkou, náročnou onkologickou léčbou, a uprostřed té léčby se zjistilo, že je těhotná. ty, co jí řekli lékaři? A nejenom, že jí to řekli, ale doporučovali a tlačili k tomu, aby šla na potrat, protože zajisté kvůli chemoterapie a ozařování to dítě se narodí postižené na potrav nešla, narodilo se zdravé dítě, vystudoval vysokou školu, je úspěšným podnikatelem a slouží dětem v církvi. Máme bratra u nás ve sboru, já už nevěřící mamince, lékaři správně řekli, že se narodí postižený, že to bude naprostý ležák, že se o něj bude muset celý život starat, že nebude nikdy schopen chodit, Pozbuzovali, tlačili ji k potratu. Ona na potrat nešla, skutečně se jí narodilo dítě postižené, nemocné, ale díky Boží milosti, díky operacím a díky rehabilitaci, bratr chodí na 20-kilometrové túry po jizerských horách. Od svých 18 let bydlí sám, možná už od 17. do 16. bydlí sám, stará se o sebe, pracuje jako IT specialista, vaří si, chodí do práce chodí do restaurací, chodí na výlety, chodí na konference. Lékaři pozbuzovali v tom, aby maminka šla a dítě zabila. Mám kamaráda, kterého si velice vážím na slesku, který je od narození slepý. Bez zesporu je to velice náročné pro jeho milé a milující věřící rodiče. Změněný život, život úplně jiný, než jaký by si asi představovali, ale bez zesporu, je to také ohromné požehnání pro všechny, kdo tohoto bratra ze sleska znají. Proč? Protože i když je slepý, tak je velice milý, je velice moudrý, slouží zpěvem, slouží hraním na flétnu a myslím ještě na další hudební nástroje. A každý, kdo se s ním setká, každý, kdo s ním hovoří, je pozbuzený. Co na tom, že je slepý? Můj syn před pár lety dělal referát do školy a zmiňoval v něm, že mamince Andrea Bočeliho lékaři doporučovali, aby šla na potrat. Každý, kdo jste někdy slyšel Andrea Bočeliho, věřím, že jste vděční za to, že jeho maminka neudělala tohleto chybné a hříšné a špatné rozhodnutí. Maminka od Kristiána Ronalda v roce 2014 poprvé mluvila o tom, že její syn, ať už ho máte rádi nebo nemáte, byl nechtěným dítětem a že velice silně zvažovala, že půjde na potrat. Myslím si, že celý fotbalový svět, ať už má ráda, rád Kristiána Ronalda nebo ne, je vděčný za to, že nešla, protože je to jedinečný, fenomenální sportovec. Já samozřejmě neříkám, že každé dítě, které lékaři nebo rodiče chtěli potratit, by se narodilo zdravé. My, my rozumíme tomu, že, že se rodí nemocné děti, rozumíme tomu, že se rodí pod boží svrchovanou vůlí nemocné děti i do, i do rodin věřících lidí. A už vůbec neříkám, že každé dítě, o kterém lékaři řekli, že mělo jít na potrat a mělo být zabito, tak z něj bude suprový sportovec nebo suprový hudebník. To, co ale říkám, je, že Bůh ve své svrchované vůli, pro své svrchované záměry, může nechat průchod tomu, aby se narodilo dítě, které bude závislé na rodičích po zbytek života ale stejně tak může nechat průchod tomu, aby váš dokonale zdravý manžel měl zítra tu auto o které jsme mluvili, a byl pozbytek života připoután na lůžko, vy jste ho museli krmit třikrát denně a přebalovat mu plínky. Pán Bůh ve své svrchované vůli může udělat cokoliv. Pro své svrchované záměry může udělat cokoliv. Může se vám narodit zdravé dítě, když jste si mysleli, že bude nemocné, Může se vám narodit nemocné, když jste, vám bylo řečeno, že se narodí zdravé. Pán Bůh je může vyléčit, nemusí je vyléčit. Ale nekončí to u dětí, vaši zdraví manželé, vaše zdravé manželky, vaše zdravé děti, které s vámi zde sedí zdravé dnešního, rána, dnešního večera, zítra ráno zdravé být nemusí. A co uděláte potom? Splatníte stejnou logiku? Ha? Jsou závislé, jsou neschopné, jsou to jenom ležáci, bude pro ně lepší, když je, když je zabijeme? Boží slovo nás tento moment pozvuje v přísloví 3. kapitole 5. a 6. verši, <kly> abychom důvěřovali hospodinu. Důvěřuj hospodinu celým svým srdcem. Nespoléhej se na svoji rozumnost. Poznávej ho na všech svých cestách a on napřímí tvé stezky. Ta lidská moudrost častokrát říká, to nejlepší, co můžeš udělat, je jít a zabít. Ale boží moudrost říká: spolehej se na mě. Já jsem větší než postižení, já jsem větší než nemoci, já jsem větší než ty největší problémy, které si myslíš, že můžeš mít. Co to prakticky znamená pro každého jednoho z vás? A končíme. Tady je, to, tady je ta praktická část praktického křesťanského života. Velice rychle. Co to prakticky znamená pro každého jednoho z vás? Možná spíš pro vaše přátele. Pokud z jakéhokoliv důvodu zvažujete potrat, nedělejte to. Velice praktické. Nedělejte to. Proč? Protože plánovaný potrat z jakéhokoliv důvodu je vždycky vraždou, je vždycky špatně, je vždycky hříchem proti Bohu, který jediný má právo život dát a život vzít. Nenechte si nalhát, že je to jediná nebo nejlepší možnost, protože již jsou další řešení. A jedno z nich je právě arabce. Nebo to, že vám Pán Bůh dá sílu tam, kde jste si mysleli, že nikdy sílu mít nebudete. Je mnoho lidí, kteří si říkali, tohle tohleto v životě nezvládnu. A po pěti měsících, po pěti letech vám řeknou, ano, sám ze své síly bych to nikdy nezvládl. Ale pán Bůh byl věrný a pán Bůh mě posiloval. Den za dnem, týden za týdnem, měsíc za měsícem, rok za rokem. A chvála pánu Bohu za to. Pokud jste měli účast na potratu, pokud jste žena, která v minulosti byla na potratu a nechala zabít dítě, které bylo v jejím lůně, pokud jste mužem, který k tomu svoji přítelkyni, manželku, partnerku, Donutil nebo pozbudil, potom potřebujete vědět dvě věci. Ta první z nich je, že jste zřešili proti stvořiteli života a Pán Bůh vás bude volat jednoho k vykazatelnosti. A to, co jste udělali, je hřích. A ta druhá dobrá zpráva je, že Pán Bůh může sejmout vaši vinu. Že Pán Bůh může odpustit váš hřích. Že Bůh je Bohem milosti který odpouští i tak zvrácené věci, jako je vražda nenarozeného dítěte. A pokud jste měli účast na potratu jakýmkoliv způsobem, vaši jedinou nadějí je Kristus. Že k němu přijdete, že mu vyznáte svoje hříchy, že, že, uznáte to, že to, co jste udělali, bylo špatné. Když to bylo z jakéhokoliv důvodu. Že ho budete prosit o odpuštění. Že se spolehnete se svojí záchranou z vašich hříchů pouze jedině na něj. A on vám dá nový život a nové srdce dává nové myšlení a dá vám pokoj, který tento svět nezná. Pokud jste znovu zrozenými a máte v těchto věcech biblické přesvědčení, potom jedna z věcí praktických, které můžete udělat, je přesně to, co jsme četli na začátku v přísloví 31. kapitole 8. a 9. verši. Otevřete svá ústa za něme, za právo všech určených v záhubě. Otevřete svá ústa, pomozte získat právo chudým a nuzným. A to, co to prakticky znamená, je, že pokud víte o někom, kdo zvažuje potrat, tak nemlčte. Nedělejte, že o tom nevíte. Mluvte s nimi. V lásce. Ale mluvte s nimi pravdivě. Pozbuďte je. Sdílejte s nimi naději, kterou. Kterou, kterou máte v Kristu. Ukažte jim, že jsou jiné, zbožnější, lepší řešení. Proto dítě, které chtějí zabít, pro ně jako pro matku, která, která bude mít v životě trauma z toho, že zabila plot svého lůna, a která dost možná vždycky, když potká nějaké dítě na ulici, tak to první, co jí napadne, je, to už jsem mohla být já, to mohly být mé děti, takhle jsem se mohla radovat já, kdybych neudělal to nejhorší rozhodnutí svého života? To další, co můžete udělat, je sdílet vhodné materiály na sociálních sítích. Možná, možná nevíte o nikom kolem vás, kdo je těhotný, možná nevíte o nikom kolem vás, kdo je těhotný a kdo, kdo přemýšlí o potratu, tak můžete citlivě sdílet vhodné materiály na sociálních sítích, protože nikdy nevíte, kam zapadne to potřebné semínko, kam zapadne to slovo, které je potřeba slyšet. A nikdy nevíte, kdo na Facebooku z vašich přátel nebo z jejich přátel, zápasí a zvažuje, jsem těhotná, nechtěla jsem být těhotná, co mám dělat. Je, je, je to v háji moje kariéra, je v háji moje studium, je v háji a kluk, se kterým mám to dítě mě opustil, a, a já přece nemůžu být svobodnou matkou, co mám udělat. A vy můžete sdílet a můžete být hlasem, například na sociálních sítích. Můžete podpořit křesťanské organizace, které bojují o záchranu nenarozených dětí. Můžete se modlit za lidi kolem vás, ale můžete se modlit také za sebe, aby vám pán Bůh dával moudrost a můžete se modlit možná i za to, jestli vy nejste těmi, kdo by jednoho dne měli adoptovat děti, které jsou určeny k záhubě. Aby pán Bůh připravil vaše srdce na to, až přijde vaše příbuzná, nebo vaše známá, nebo vaše kamarádka, nebo vaše kolegyně, nebo, nebo nějaká spolustudentka na vysoké škole a řekne, já bych chtěla jít já, já potřebuji na potrat, a vy jí řeknete, nejsou jiné možnosti. Adopce. a ona řekne, já už jsem zkoušela robci. A nikdo to mé dítě nechce. A byste mohli říct, já se za to budu modlit. Ale myslím si, že já bych ho rád adoptoval. Nebo já bych ho ráda adoptovala. Můžete lidem dát naději, můžete lidem ukázat na Krista. A tím způsobem můžete být hlasem pro ty, kteří se sami bránit nemohou. A to udělat spoustu praktických věcí, anonymně, veřejně, skutečně, fakticky, proto, aby Pán Bůh chránil, nebo proto, aby byl ochráněn nenarozený život. Čas pokročil, já se pomodlím, a hlavně vás, který máte děti, necháme, abyste v pokoji utíkali domů. Pane Bože Otčenář, my ti děkujeme za dnešní večer. Děkujeme za to, že tvé slovo je aktuálnější než zítřejší noviny, že v něm nacházíme odpovědi a vedení a moudrost do všech oblastí našeho života. Bože, děkujeme za to, že si nám požehnal i v tomto sboru tolika dětmi. Děkujeme Bože za ně, prosíme tě o to, aby se chránil, aby se provázel a jestli je to tvoje vůle, tak aby si je jednoho dne znovu zrodil. Bože, prosíme tě za lidi, kteří jsou v našem okolí, kteří tě neznají, kteří možná uvažují o tom, že jediné řešení je, aby zabili nenarozený život ve svém lůně. Takže prosíme tě o to, aby jsme s nimi mohli mít rozhovory, aby jsme jim mohli ukázat na Krista. Takže prosíme tě o to, aby nyní, když víme, jak se věci mají, abychom to mohli použít v životě a jestli je to tvoje vůle, aby si možná i nás použil k záchraně mnohých lidských životů. Nejenom fyzických, ale také duchovně. Aby, aby, i ty lidé, s těch, kterými budeme mluvit, aby ty jsi v první řadě znovu zrodil pro věčnost. Za to tě prosíme ve jménu Pána Ježíše Krista a prosíme tě také o tvoji ochranu, jak se nyní budeme rozcházet do našich domovů. Amen. Amen. Mějte pokojný večer, ať vám Pán Bůh požehná. Jestli je to jeho vůle, tak co se můžeme v neděli vidět na společné bohoslužbě.